Vůbec. Je to Estričin pokojíček? No. Jo? Brzo budeš mít nový, že? Nemusíš dělat sýr. Maminka tě obleče, jo? Něco zaspívej. No. No? Co zaspíváš? Je tam svinko, no? Hvězdička. Zaspívej. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Jak se zpívá v kostele? Haleluja. Aleluja. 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 No? A jak se zpívá toto? Twinkle, twinkle, little. No čti ještě. Tady se zpívá a když jsou písmenka, tak se čte. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. To je hvězdička. Maminka. To je maminka, miminko. To je veliká hvězdička, maminka, to je malinká hvězdička, Esterka. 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 A miminko. To je? Miminko. Miminko. Kdo je miminko u nás? Kdo je u nás miminko? Tam. Barborka, že? Babolika. Barborka je miminko, no. Já ti budu kýlit. Zubu zvězdnila. To je tinka. A řekněme tu básničku o mravenečkovi? A zubky kolesko. A nebo o perníkové chaloupce? Vrku, vrku, vrku. Odkud ten náš holub letí? Letím z lesa. Babuška, miminko. Milé děti. No, Barborka je miminko. Vrku, vrku, vrku. Počkej, tanečku. Až potom, jo? Tož ty tak budeš tady dělat scénu zase. Každé ráno. Podívej se, jaká počulená plaňka. No. Co? Duk. Dago. Jo? Do. A dago. Nebáli se, holoubku. Kde pak? Zamkli chaloupku na cukroví. Klíč a už byli pryč. Prc. Kde? Tam je Pipi, vidím. Smrdí Esterka, fuj. Pute.
Vidíš? Milenko paprika. Jak se jmenuješ? Hm? Jak se jmenuješ? Estelka. A či? Či. Muresan. Muresan Estelka. Estelka Muresan. A kolik máš roku? 7. A řekni to česky. 2 Da. roky. Roky.